Vydej ho, jestli to je bez... Ne, nám stačí určitě tady tohleto. Jenom byste tady určitě Paní je naprosto stylová. Tak já pracuji v cestovní kanceláři, našli si nás na internetu a prostě vám chtěli zprostředkovat nevšední zážitek ve formě tady toho poukazu. Tak nevšední zážitek už že jste přijela, že jo? Já jsem musel mluvit já. Ale já to musím doříct. To je součást toho dárku. Přiděláš čas. Ne, vůbec. Kde to je? Myslím, že paní se Ne, to je pražská společnost, my pracujeme pouze, mám pouze internetové stránky a pouze zástupce v Praze. Prosím. Ne, já jsem z Prahy přijela. Osobně. Všechno vaši kolegové vám věnovali. Tak si tě vážím, tak si tě vážím. Ano. No tak už vás nechám mluvit. No, takže takhle, přejdeme rovnou k věci. Já bych vás poprosila, abyste si vyzkoušel tady cyklodres a helmu. Budete zeslíkat, určitě. Takhle stranou. No určitě, musíme vyzkoušet, protože ten dres, jako helmu vám naše společnost poskytne jako nedílnou součást sportovní výbavy. A já Oblast, pochopitelně. Na nahé tělo. na nahé tělo, protože... Ty máš svoje, ne? A mám, jo. No, A už tady mám jenom helmu. A ty To můžete, protože to je potřeba, že jo, tam. To tílko musí dolů, jinak to nemá tu funkci. Pavla Sajeta. Pavla. Určitě helmu. To je jako nedílnou součástí. Ne, vy si ještě budete možná ne, veřejná bezpečnost. Ne, určitě je nedílnou součástí, jako by ty cyklový bavy. Mám větší hlavu. To se nejde! A uslyšíš? Dobrý, ale neslyším. paní slyšíš, no, dobrý. Tak, brýle. Kdyby bylo nějaký prostě špatný počasí, mouchy, no, jinak já vám určitě jako můžu slíbit, že... Já si trošku zvedl, abych slyšel. Já mám to brýle. No to počkám, ještě počkáme s brýlema možná, aby vás to zbytečně netlačilo. No jinak já vám můžu slíbit, že určitě na úkor luxusu, který byste od tohoto zájezdu možná očekával, se vám dostane velké množství adrenalinu a nevšedního sportovního zážitka ve formě velkého fyzického výkonu. Jsem trošku kardia. Přizpůsobíme, určitě přizpůsobíme tu trasu. No to vás chci ještě dál doporučit vám jednu věc, že bych doporučila minimální dávku alkoholu, protože ten určitě sportově patří. Jo. To je problém. No, já bych se teda dál nezdržovala a přistoupila bych teda, protože jakoby platnost toho poukazu vyprší v 19 hodin dneska. Takže aby jsme se nezdržovali. Máte někde ty brejle? Určitě. Jak máte nedotažení, protože opravdu já se fakt snažím. Posaď se v klidu. Teď si ale žijte, protože já fakt neslyším. Samozřejmě, posaď se, Alpám patří s Duníčkou. Jo, takže ty brýle, když to chápu, to je nule, jako jo. A jedeme to. Na straně, že má blízko se mnou. Rozumíš? To si nikdo umí vybrat počasí, rozumíš? Sluníčko bez větří,
Alpy, rozumíš, jo. Hele, to je paráda. To je paráda. Jo, hele, rovinky. Už nastává malinko. Alpy jsou samozřejmě kopce, jo. Hele, ale čelopci cítí taky, že je do kopce, že jo, taky. Ale, Alpy, rozumíš, ty Alpy. Ale, hele, on už takových 1000 metrů na moře, to už je trochu větší, Rosa, rozumíš, ty vole. Rosa, trošku prší. A furt je sluníčko. A samozřejmě jak fouká, tak ty věc nemusíš lehat do ksichu. A ono už pomalu v těch 1200. Sluníčku zašlo a šlehají ty větve po ksichtu a kroupy padají, kroupy. Vločky, nejdřív vločky. A vítr, ano. A šlehá, to je ten adrenalin. A občas vysvětnej to sluníčko určitě. Počkej. Občas jo. Ono sice mračno. A koukej. Skopce taky, tam je vyšlení. Pojď, a ty hulku odpočnej. Dej ho chvilku z kopce samozřejmě. Skopce. Odpočín si, nemusíš hulku šlapat, odpočín si. Ale ty větve furt šlehají samozřejmě. Přibrzdí si zase a přibrzdit se nevybouráš, přibrzdí si. Takže pod barakem teď a pozor, A rovinka dobrý, zase hříčky, rovinka, Alpy musí být rovinka, pohoda, kroupy, váltoleněj, adrenalin, kroupy, a máme taky sníh, a sluníčko, oper ho do ksichtu, podání sluníčko, tak. Až na prdě. Šlapeš, ten kopec. To je za sluníčku, To zátušku ne, přijel. Prší, Váňo, hoši, trošku doping taky. Víš co, Jonťák, rozumíš, Jonťák, jestli je z kopce, Jonťák, jo, skopečka, pohodovka, jo, dej mu sluníčko, pohodovka, rozumíš, Alpy, jo, rozumíš. Cítím ty svrčky, už se vrací dolů z kopce, a teď vidí ten škrpál, hned se, teď vidí ten škrpál, ty vole, se říká, vemu ten Jonťák, ještě si napij, dokud to můžeš. Ještě vydrž. Pomalu se snad Času musíš To je sportové zračení. Podještě mu to. A rozjíď to, jak to vůbec vyšlapeš. Vyšlap to, hádej to na něj. To je adrenalin. Do kopce, Chci se blížit do cíle. Páska! Chci se blížit do cíle.
To musí. Určitě jak máš tu medaili, tak musíš trvat a opakovat. Kdyby mi něčí pičovné nenapadla. Ne, jako děkujte kolegům určitě. Já jsem vám, že jsem pykal, já jsem si myslel, že jste nějaká volavka tady. Já jsem opravdu byl tady v té konference z Prahy, jo. Takže já vám jsem všechno nejlepší. Na Helbrechu. Skvělá, protože se... Rozpočtová, co se